Už 100 let se v naší zemi scházejí mladí lidé, kteří složili junácký slib. Skauting je ale moderní organizací, která sice vychází z křesťanských zásad, ale jejíž principy dobře fungují i v současném světě. Myslí si to mimochodem i desítky dětí v Uherském Brodě, které skautské oddíly pravidelně navštěvují. Právě místní skauti se jako první v republice vrhli naplno do oslav významného kulatého jubilea, a to minulou sobotu. Ten dnešní program se bude sestávat tady z toho, že jednak tady mohou děti s rodičma plnit takové krátké nebo malé aktivity, kde si mohou ještě před začátkem toho celé té akce něco zahrát nebo něco vyzkoušet, ať už jsou to nějaké kreativní věci nebo pohybové aktivity. Dětem, ale nejen jim, byla v kulturním domě k dispozici výstava věnovaná skautské historii i současnosti. Každý, kdo by snad junáky neznal, se tak mohl přímo na místě seznámit také se základními principy skauta. Pravdomluvnost, úcta k autoritám, slušnost, zdvořilost, pomoc bližnímu, ale taky samozřejmě ochrana přírody. A to jsou všechno věci, které se snažíme do toho našeho výchovného systému, který je poměrně velmi dobře propracován, abychom to tam všechny tyhle věci zapracovali takovou tou hravou formou. Oslavy z tého výročí doprovodila také country kapela nebo odpolední program, který opět připomínal historii i současnost, ovšem vtipnou formou. O den plný skautských aktivit projevilo zájem značné množství dětí i jejich rodičů. Všichni tak s nadšením plnili přichystané úkoly a dobře se bavili. Nejvíce tady daří věkové kategorii 1. až 5. třída. To jsou ty největší nadšenci a největší prostě takoví ti, kteří se nejradši zapojují do všeho. Ale máme tady i dneska, a už tady vidím kolem sebe lidi, kteří vlastně začínali jako malé světlušky nebo vlčátka, to znamená třeba ve 2., 3. třídě. Dneska už jsou to maminky nebo dospělé, mladé ženy, 30leté, a jsou tady dneska a pomáhají nám. Čili pravda je taková, že ten scout je program, může být program na celý život. Uherskobrodské skauty vydatně podporuje také město, které jim pro jejich aktivity vyhradilo klubovnu na ulici Hradišťská. Zdejší oddíl má také své webové stránky, na kterých jsou všechny potřebné kontakty pro případ, že by se chtěl do jejich aktivit kdokoliv zapojit. Noví junáci mají vždycky dveře do kořán.